Přátelé, tady pan Gordhard a pan Juan vás vítají zpátky u Evropy Universalis a také vás vítá, kolik jsi říkal, Gordek, že máme hráčů? Ano, hezký večer, teda nebo den, nebo dobrou chuť, pokud právě obědváte. Můj sežitek říká, že tu máme 17 hráčů, kteří se budou zápolit o titul nejlepšího hráče Evropy Universalis tento podzim. Ano, rozhodně, minimálně. A tady se můžete prohlédnout v plavkách skoro až. Nádhera. A koukám, že máme další bitvu Bavorsko-Francie, kdy Bavorsko tak úplně nevyhrává. Bavorsko bych řekl, že docela hodně prohrálo. Jo. No ono možná opravdu ten jeden štek udělá hodně, no. Ano, to je prostě. Mezitím Westfalsko mlátí Anglii. Ku podivu. No. Kastýlie je částečně okupovaná a Kojonlu, který chci získat tu Neapol. Jak Bavorsko získává 20 dukátů od Mali. Hezky. Díky tomu má 120. Pardon? To je vtipný, protože Mali má 90, takže jsou to stejně bohatý země, jenom prostě... Mali nemá co dělat prostě asi. Ale asi fakt nemá co dělat takový Mali, co tak jako tady vymyslíš, když jsi Mali, no. Pohle chceš Kongo, což tak to můžeš. Portugalci tam stou stále. No. Hele, já bych vyhlásil na ty Portugalce. Oni jsou stále, ne, oni mají ten Susno, takže taky jako... Půjdeš 2-1 proti Susu, Portugalcům a hromadě jako Ameriky. Celý. No ale máš Etiopii na své straně, která je jedna z největších grid power. Že? Pravda, ale dostanou po té, co Portugalci se prodali z dobré naděje. No, tak možná mají dobrý vztahy, no. Možná si všichni domluvili nějaký dohody o neútočení. Děláme v zásadě vždycky, že jo? Ano, protože... ano. Jinak Revy píše, že to měnění, jak jsme tady hovořili v minulém videu, měnění provincií válkou je chyba a že je to osvědomí lidí a je škoda, že to tak funguje. Hele, ale musíš uznat, že teďka teda se kluci tady hřežou pěkně. Bavorsko-Francie. To teda musím říct, že ty ztráty... No, jenom prostě poctivě Ano. Ztráty jsou tady slušné. Kdyby to byla válka, co by byla na Frdo, tak si myslím, že by tam zůstalo to Švédsko, že jo? Jo, to je pravda. No, takže to... Jak říkám, je to nějaký diskuzi mezi tím. Hmm. A máme tady útok do Stuttgartu, kde jsem mimochodem byl toto... Ne, já jsem byl ve Strasburgu. A tak to je tam za humy, jo? Ano. To bylo dobře, za humy. Ale tady jsou kopce mimochodem. A ne, rozhodně tady nejsou pláně. No nic. No Bavor to nějak... A už to posílil. No, já si myslím, že to... Ale teďka stejně nemají tu řadu. Bavor trochu doufá, že stihne, že odsane ty vojáky z toho... Já, on tam nechal... Pěkně nechal v tom Urachu jeden tam... Jo, dobře. Aby se zachoval progres v tom CG. To teďka zahrál moc pěkně. A Bavor už nemá žádný pajuláky. No, Bavor už nemá co doplňovat. Teď si myslím, že je fér, kdyby se vzdal úplně normálně. Férovku. No, už to ani neposílí. Já bych tam poslal. Jo, a Francouz má další tu. On má krásných 123 disciplíny taky. Takže se mu něco stalo, co mu předalo disciplínu. Mhm. A je to... Nevím, co to bylo z těch bonusů, že to jsou trvalý bonusy. A nevzal si poradce? Možná to byl poradce, pokud ho neměl předtím, jako při startu. Jo. No, nevím. Na našem videu to bude vidět. A! Ty krásy, koukni se na tu mapu. Ty agresivky. To se toho nezaleklo teda. A Francie je Empire. A svého, jeho emperor Ludvík 11. je busy. Teda a... Dobrý. Zabral... Jen to jako znamená, že... Švédsko tam nebude, ale všichni ostatní hráči, Bavorsko, Westfalsko i Prusko, i Portugalsko, by proti němu mohli do koalice. No, tak uvidíme, jestli tam něco takového bude. Samozřejmě všichni ty majitři kolem, kteří tam neskáčou, tak jakoby, proč tam budou ti neskákat? Když ho vidíme, že oni ty, jako, že už po nich v různých koalicích ty různý země jsou, jakoby jsou rozházený, takže... Aha. Mě by se to zajímalo. Vzal si 95, vzal si fakt hodně území. Tak on prostě vzal všechno, co měl z těch karet. Já bych řekl, že Bavorsko příště nebude hrát. Můj tip. Můj soukromý odhad.
že to Bavorsko prostě je to složitý, je to těžký pick, si myslím. Těžký pick, no. Má dobrý start, takže vlastně ta, jakoby, to, je to zábava hrát ten začátek té hry, protože má tu, zrovna tu hru má jako zábavnou. A relativně lehkou, jakoby. Tady ta prostě, jakoby, to 16. století, no. Myslím, že teďka, jakoby, jeho spása by fakt mohla být, kdyby se mu povedlo se dostat do té Itálie rychle. Ale už teďka je možná pozdě, no. Ono to je možná cesta vůbec, jako toho Bavora, že Bavor nemůže zůstat ve prostřed a měl tím, by... Takže ty většinou jako Bavor chceš přežít, takže to potřebuješ být spojený s Rakouskem, který ti přesně odblokuje tu jednou čárou prostě provincií od té Itálie. Je to jako, nevím, musel bych se něčím zamyslet, co tam člověk má za bory vymýšlet. A ve chvíli, kdy máš jakoby souseda nad sebou a souseda druhého nad sebou, tak je to... Ani trade vlastně nezískáš moc dobrý. Právě. A tak jeho problém jsou peníze. No, to je problém. Vlastně tak možná, že by se dal hrát toll, jako hodně toll. Má 120 bez subsidies, že jo? Jakože to ne, ale... Má, že jo, 2 zlatý doly. Já nevím, jestli používá developovací... Jakože, vím, že se dá hrát hodně dobře prostě toll i na relativně malém území. A jakože tady jsou místa, které se dají dobře developovat. A on není nějak zvlášť moc vydevelopovat. Má economic quantity, no, takže... Jakoby... Ta ekonomika, právě, že by to jako šlo, možná neměl dobrý vládce. Tak tady... Až dodělá traded, tak bude mít ten production quota act, což je 20% plus produced. Mm-hmm. Což mu furt, tak to zlato, že jo, protože má prostě zlato 15, což jo, je... Jo. Ale má prostě 60 dukátů zdaní, což je hustý. Hele, máme mamluky. Okay. Jsem se to nevšiml, super. Máš všude možně kóry. Na svém vlastním vazelovi. To ti ušetří vody, to je super. To přesně, no. A nějaký mise drobný. A oni jich moc nemají teda, no. Proč mají tak málo misí? A nevím, oni jsou hrozně zanedbaný, mně přijde. Můžeš si mají... Nemůžeš si mi nic dělat. Ty jo, a nemá vůbec Crownland. To je zajímavý. No jo, nemá vůbec Crownland. Já to je poblahopřát mamlukům. Gratulujeme mamlukům k mamlukování. Můžeš se dělat mamlukování. Skáčou? Mhm. A jak? Jako myčky gumové. Jo. Líbí se mi, že máš, jak máš ty kory na svém vlastním vazalovi. Mamlukujou. Jo. Co znamená mamlukovat? To je něco jako sexuálního? Tak jak to je to jako mumu. Hrozně mumu. To znamená dělat mamlukory. Mamlukory, do prdele, ty jsi genius, chlape, ty vole, do prdele. Genius loči úplně. Abych se to vazal na vše. Genius moči, no. Ten neuvěřitelný. No, my jsme, musím říct, chválili tu válku Bavorsko-Francie, bylo to zajímavé a dokonce i ve chvíli jsme říkali, že už asi teda přišel čas se vzdát, tak jste se vzdali a... Francii gratulujeme k ukořistění karty. No jo, díky. Bylo to sympatické každopádně, že jste to nakonec válčili. Jo. Jo, akorát mě to stalo víc než Francii, no. No tady jsi prohrál tu válku, tak by to tak mělo být. To tak bývá. To je pravda. Sun Tzu Art of War 1, vole. Když prohráš válku, tak tě stála víc než tvé. Jako víš, jak první válka s Vesfáskem a s těma, tak jsem vlastně dostal víc, než jsem mi vzali, že? Ten spadl Palatinat. Jo, to je pravda, no. A tam si taky jsem čekal něco podobného, že by třeba Westfalsko spadla jako junior partner nebo tak. Itálie. Westfalsko, Itálie. No. Někdo z těch, že? Ale přijde mi to jako zajímavý, jsme tady teďka s Gorhardem rozebírali vlastně tu hrozně blbou mid-game pozici Bavorska. Že pokud prostě nevyleze z toho svého středního Německa, tak je vždycky takhle zaseklý ve prostřed. Že na začátek má skvělej většinou, protože prostě pomocí těch personálek vytvoříš to Bavorsko rychle. A pak se to hrozně zpomalí. Skoro vždycky takhle, no.
Zároveň mi prostě přijde furt zajímavý, jak to jakoby opticky vypadá, že není silný, ale vlastně to Bavorsko není slabá země, ta ekonomika tam je, což je vlastně super. Na to, jak to jakoby vypadá, že to je v chudým kusu Německa, tak to je docela pěkný. A dobře se tam devuje. No. No a to jsme právě koukali, že nejseš tak vydevovaný. Co má? Ale... Jsem se jenom... Nevím, nějak to nezvládám. Na takové úrovni. Jasně, ne, to není nadávání, jenom jako že... to, teda, ale OK, Wittelsbach, co je na bavorském trůnu, je nějaký panovník teda. A je spravedlivý, fakt přísnej. A ještě je to prostě podnikavý. Jo, takže proto. Je přísný, ale spravedlivý. Ano. Prostě je fakt, že je hráče, víš. A Godenéru jsem si všim, by the way. Bavorsko. Koho má? Proto jsem si nevšim vůbec. Proto měl tu morálku... No ta morálka mi přišla jako divná. Že se rovnal trochu. Ano, přesně tak. Mně to přišlo hrozně divný. Už... Kolik má Francie morálky? To neříkejte, jako... Já jsem viděl, že jsi tam měl nějakých 6-1, ne? Nebo kolik? Já teďka no, řekl, že teďko má Francie 0,51 morálky. Mm-hmm. Takže neplatí vojáky. No ale drillu, takže ono je to jedno, že jo? Válka! No a... Jinak Ludvík, císař Ludvík 11. Bizy, tak je teda takovej hodně tajnůstkářskej, ale zároveň u toho je hrozně naivní a otevřený. A navíc je Bizy teda, no. To je ale když mi ukáže svoji morálku, já mu ukážu svoji morálku. Budem si ukázat morálky. Neporovnávejte si tady zase věci na streamu. Je fakt, že když kouknu na tvého vládce, tak ten je taky hodně naivní, ale zároveň mu dobře raději a je podnikavej, takže to je... Řekli jsme si jasně, že si dneska už nebudeme ukazovat vládce, dobře. Hlavně se prosím nikdo nedívejte na mého vládce. Kdyby si držel hubu, tak nezjistím, že tvůj vládce, nebo tvůj regentka je tvoje benevolentní, jak to přiložit do češtiny. Moje regentka je v hodě, moje regentka je v hodě, ale můj vládce je trošku to, je trošku... Jose, no jo. Chtěl bych říct, že konečně vidím Evropu krom Polska teda. Ty nevidíš Polsko? Ne, takže Evropu, Polsko. Tak kecáš, protože já vidím, že tady mám neutrální vztahy s tebou. Schovývavá. Ano, Filipa Moura Barreto je schovývavá a zároveň je to taktický genius. Máš pravdu. To je, ale ta Polsko... Panžarská farba vyzerá dost podobně. To bych si rozhodně nedovolil. No ale teď se podívej na mýho vládce. Ano, a Jose... Nemá zatím žádnou vlastnost. No to nemá, ani žádnou ale... čistou. A možná bude lepší, když žádnou nedostane. Pozor, teďka, ne, je dobrotivej. Kindhearted. Aspoň něco. Ale přijde tam PUčko, ale co? Přijde tam Bizy. Přijde tam Bizy. Wow. Bude Bizy. Tak se mi zdá, že u nás bude brzy trochu Bizy. Tak jde. Nice. Yes. A v ten Polsk... Já teď úplně lituju, že jsem to našel. Polský vládce je taky dobrý, to je Kliďas, který je zároveň prostě architektonický vizionář. To vůbec takhle kliká po těch zemích a nejsou tady špatný vládce. Ne no, tady pan republika. Karel 14. Puke je opatrný. Je to... Jakoby 21 panovníka, co je 5-4-6 je jako hezký, jo. To je dobrý. Já mám pořád 3-3-2 celou hru. Jenom to jméno je takový špatný. No McNamara, no, tak... Co? Aspoň neváčíš ve Vietnamu vůbec. No a tadyhle vládce prostě Akionu ani nebudu vyslovovat radši. Ale je chamtivej. Jakub. No to je pravda, on se jmenuje Jakub. Mně přijde, že mám spíš takový třeba norský jméno. Mojeho vládce. Budu se podívat. Já jsem rád, že moji vládci mají titul Padišák. Megat. Padišák Iskander Roem, ty kráso. Už je to Padišák Imperátor, už je to Padišák Imperátor. Je Padišák Imperátor. To je nějaký oný? Albanic? Tak ono slovo Padišák jakoby znamená Imperátor, že jo? Takže to je takový trochu redundantní. Počkej, když můžeš být jakoby Nagusa Nagas, tak můžeš být pro něj císař císařů, jako. Že prostě může být jakoby víc imperátor, než jenom imperátor. Asi jo. Tak to jsi nejvíc imperátorský. No. Myslím si, že to tak není myšleno, jako.
On nekoukí se na katolickou ligu. Podporujeme katolíky. Tak. No, naši nebyla ligová válka vlastně. Přesně, my nejsme jako katolíci, my menšiny podporujeme. Protože se kraftí katolický lidze víc protestantů než katolíků. Jsou tři katolický státy, prostě jeden muslim, tyjo. Ve Sválsku se domluvilo s Polskem, že budeme podporovat katolíky a ostatní se přidali, že jako je to dobrý nápad. A jako nikdo nechce ty bonusy za tu výhru, jo? Tady stejně žádný jako nebudou. A teďka, žádný nebudou, že? Teďka na vás prostě Sasko vyhrásí prostě a vy umřete. No, ale teď bonus, teda... počkej, ale příště jak je na to za to Splendor. Tak to já teda podporuju protestanty. To je pravda, ale moment, to stojí jako na zváženou kole. A teďka byste měli naskákat do těch protestantů a udělat opravdickou válku. Já musím počkat 5 let. No, Francie už je tam taky. Tak tam necháme Francii a jdeme. To je dobrý nápad. To píši. Přátelé, kamarádi. Věter se to zalagoval. No jak to můžete se přidat jenom do toho, že jo? Je, koukám, že... A vám mám stejně zuba 200, takže... Susu umřel vládce. Ježiš, mám hroznou dědice. Great imam al-Yazid i al-Dialai. Jako ono, když jsi Sus, tak ti prostě dost často, jako je tvůj panáček umírá nějak. Oh my god. Já jsem úplně viděl tu snahu vydojenou z prdele a bylo to skvělý do prdele, 10 simpo bodů. Proč se tvůj dědic jmenuje OMG Alauti? Alauite. No nic. Dobře, pojďme hledat. Že to chceš na streamu takhle se jako číst? Je to podobný jako když streamuji v angličtině. To bylo rasistický, urazil jsme lidi. Můžeš mi vyhlásit válku. Já jdu hledat nějaký další sílený názvy vládců. Třeba Kangladeš, tady má. Navab Ghazni Khan první Muzaffari. Protože nejsou žádný modrý jako plamínky a není moc ani těch jako žlutých plamínků. My tady úplně jak supis lítáme kolem a čekáme na to, až něco začne dít. Já se jako nemůžu rozšiřovat, já jsem tak přesně přes tu kapacitu už tyhle. Okay, no. Tak můžeš jakoby vyhazovat provincie, jakoby prostě jako osvobozovat do vazalů nebo... No prostě můžeš zmenšovat někoho jinýho, že? No právě. Nemusíš jakoby jenom nechávat tebe růst. Prostě můžeš vypustit všechny státy a... No, protože když jakoby se zmenší v ostatní, tak ty jako sice nerosteš, ale rosteš poměrně jak ostatním a to je to docela důležitý. Ale já myslím, že tahle hra je o největším nápisu, jako. A na to potřebuješ, jako prostě no, ale a když ho mají ostatní menší než ty. To je právě, to je jakoby... Tak prosím vás, vy tady říšíte úplný hovadiny a já jsem našel vévodu Minara prvního Tiapli Tiary, který je v Malaganě. Prosím tě, ty jsi to teďka vymýšlel všechno, že jo? Ne, tak se tam... Je tam. Je to aboriginec. Dobrý, pokračujte ve vašich moudrých věcech. Nepípá ti už budík, vole? Ještě 20 minut. Našel jsem tady normálně v zemi, která má ve znaku bumerang a jmenuje se Karuna, tak vládne Chieftess. Jako... Ne. Chieftenka, no ale jak to řekneš česky? Šéfová. Náčelnice, která se jmenuje Corinne první Jackie. Jackie. A má syna, který se jmenuje Yameravane Jackie. Páči se mi, jako embracely angličtiny, prostě předtím, jak to... Ano. Obecně mi přišlo. To je zajímavý. To oni tady mají, i další stát má tu náčelnici, to je docela zajímavý, že ty aboriginci tady mají ženský. Proto možná jak prohrávají. Však například ten, čo si povedal o Jackie, však pozri si jich ideje, jaké mají. Podívám. Ideje tady... Female advertisements plus 75%, aha. To jsou nějaký Amazonky nebo co? A potom máš druhou ještě, pozri. Ale počkej, ale National Tax Modifier 30% není tak špatný. Male Record Female Generals, hezky. Hele, kromě toho, že neumějí vůbec bojovat, tak nemají jako špatný ideje na nějaký růst? Development, Corporation Cost? To není zlý úplně.
docela dobrý ide mají ty, to, než no tak 30% je hodně. Docela dobrý mají ty, co bydlí na Tasmanii. Co se vrací do Itálie. A co osvobodit papeže. Jo, ty mají morálku, mají 20% shock damage a 10% fire damage. Jo, to je dobrý. Máš pravdu? Co, jakby, že to jsou docela... A tech cost minus 10%, jo. Nicméně vidím modrý... Aha. Aha. Ore, máme modrý vlajčky. Vestfalsko a Sus? Cože? Sus zaútočil na Itálii a Itálie se spojila s Vestfalskem. Dušane, ty se fakt nenudíš, viď? Jak se stalo? Já nejsem spojený s Itálií. Jak se stalo? Já jsem, no protože no, jsem obránce víry, že jo? Jo, aha. A ty to Sus musel vědět? Tak to viděl asi, no. Já jsem ti poslal penízké, doufal jsem, že... Jo. Mě toho necháš. Tak ty nemáš to? Ty nemáš chat? Jako. Nemám, no. Aha. No ale ono stejně se tam nedostaneš, koukám. Jaj, no. Dostanu. Ne, Sus. Protože Italové mají Galley Combat Ability plus 20%. Ups. Sus. Kdybyste to řekl před válkou, tak to ano. Tak teďka vyseli nějaký lodě. A co teď? Přesně, vyhlaš válku, ptej se později. Zrovna válčím, nemám čas. Já tě můžu pozvat. Ano, já si to moc cením. A věř mi, že bych tě bránil jako ty vole až prostě do roztrhání těla, vole, ale... Ne. Stračte, co jsi vyhlásil. Tyjo. Vážení diváci, a zde vidíte úplně klasický případ Marka ve svém přirozeném prostředí. Já bych tě bránil, ale nebudu. Lepší se pýta odpřeně. To znamená, že do všeho nenápadně tahá politiku. Ne, myslel jsem, zrazuje spojence. Zradil tě to do prdele, ty vole, co to tady zase, co tohle je vůbec za formát, ty ale tak vás může zavolat, že jo? Gorhard, to je formát, no. Ale nepůjde to komentovat, Hore? Jo, tak jo. Omega umřel. Ha, hele, Japonsko má tu internal conflict a má obrovský, teda nemá internal conflict, ale koleduje si o ně. Protože tady zabírá obrovský území. Protiž Itálie, výba toho, že má tu Galley Combat Ability, tak ještě navíc má 7 heavy shipů. 8 heavy shipů, což Sus nemá. Hele, a Itálie bojuje s tím Bavorskem a těžce prohrává, takže Bavor, to je útok na koho? Na Itálii. Mm-hmm. Takže Bavor opravdu jde po Benátkách, super. Hele, a teďka Francie po něm chce trade power. Kdo po kom? Bavorsko transferuje všechen trade Francii a jsou hustý a zlepšou vztahy, takže si dají ale asi. No. Já se můžeme koukat tady, Sus se snaží různě posouvat vojáky a zkoušet jakoby AI obejít námořně. Což se ta AI teďka už většinou nenechá, že už se to hlídá, že už si ty lidi umí kontrolovat, aspoň na té úrovni, že se nenechá právě vylodit nějaký vojáky takhle jako pokoutně. Jasně. No uvidíme, jestli dostane ty. Hypoteticky by to šlo udělat tak, kdyby se dohodl s Francií, Sus, a nechal si dát access a fleet basing rights, tak by se mohlo vylodit Janově. Jako no to jo, ale jemu se nedaří ani jako už konečně teďka nadělal pajduláky, ale... No, a tohle to, co jsi udělal v té Korzice, tak už dělal už dvakrát. Jo. Nebo jednou, takže kdyby to právě takhle jako říkal, že on teďka za chvilku zastal jakoby Ital v plet loděma a kdyby se dohodilo, tak prostě mohl jako přejet instantně. Do Toulonu by mohl možná, no. Nebo do Janova. Jasně, to je pravda, to by mohl, to je recht. No. Já se ještě kouknu znovu na Japonsko, protože ono je ve špatné situaci teďka. Jo, tak já tady budu koukat, co se tady děje tady v té válce. Protože toho zabral hrozně moc. No, Westfalsku se neúčastní. Jo. To. Tak my jsme tady viděli takový... Nevšem, pod jakým pretendence ten Vecválec přizval do toho? Conquest of Rome, myslím, že tam bylo, že jo? Ne, na co ten... Jo, on říkal, že to je ten, že on je Defender of the Faith. Jasně. Tak to viděl. No, je a Susu umřel ten příšerný OMG dědic. A normálně má slušného 3-5-4 dědice. A ty jména teda to... No, tak pardon.
No a Bavoři postupujou a teda ty Italové dostávají, no. Ty jo, ty oni Bavoři. Jsou no. Strašně slaboučký. Oni Bavoři kromě té combat ability, teda Bavoři, Italové vlastně neumějí bojovat, což podle mě je docela chyba. Já si myslím, že by ta Itálie měla být nějak jako zajímavější v tom dohledu. Jinak v podstatě nemáš důvod ji nikdy formovat, no. Nemáš. Oni si myslím, že mají v těch misích jeden nějaký trvalý bonus, ale úplně jakoby nějaký. Já myslím, že není do já boje. Stala se nějaká... A Francie vyhlásila na Itálii. Aha. Jasně, Reconquest. Tam je to Savojsko zvazalované. Jo, tak něco si přejme. Pana Itálie. To už je konečně dělení Itálie. To je smutný, no, že Jelda se přidal. A vlastně moc dlouho nám nevydržel. Nicméně, suskou flotilu následuje i francouzská flotila. A, takže ve dvou už by to mohli dát. Ne, byla potop. Tak Italové, tak přát. Nicméně, teďka se tady vyloďuje konečně sus v Itálii a vypadá to, že ne. Chytli ho. Ne. No, ale tohle už asi potopí teda. No, ten těch 7 heavy ship, takže uvidíme, jestli to nezvládne, ale... Jo, teď tam připluli další lodě a doplnili morálku. Tak se zase stáhnul. No nic. Tak já se jdu zase chvilku koukat na Japonsko. Jo. Teďka mu spadla stabilita. A co se mu tam děje? Co má za ten zálep? On nabral hrozný území. Tím ztratil stabilitu. A tím pádem mu začaly tíkat intern conflicts. A jasně. Ale jako asi to zachrání, no. Teďka. On totiž neměl admin power, aby to vůbec zaplatil, ale on se na to specializuje. A území nabral v Mandžusku? Ne, v Mingu. Wow, tak to je takový rozšířený Mandžusko prostě, no. No takový, ano. Přitom jemu jde o ten Peking, proč nezabral Peking, se divím. To měl podle mě udělat. Protože mu potřebuje tahat všechno do Pekingu teďka. Tak, Sus se znovu zkouší vyloďovat. Mhm. A tentokrát Itálie se snaží ty lodě opravit, takže si myslím, že je možný, že se nevylodí a nepokusí se tomu zabránit. No ono, ale nevypluje. Řím ale okupují Bavoři a Francouzi. To jo, ale nestihnou to dobit dřív, než tam stihne Sus dojít. Teda obléhají, neokupují. Že stihne aspoň jakoby vylodit těch 20 000 vojáků, což už mu dá ten přístav konečně v italské botě a pak to půjde dobře. My ochrém máme tady docela pěkné velské biskupství. To... Aha, ano. Já jsem koukal, že to tam tak jakoby různě překlikával. Mám pocit, že Wales to není, ale že Cornwall má docela pěkný ideje. Jestli se dobře vzpomínám. Ale Westfalsko vypisovalo Sus. Jo, no, dobře. A Sus se vylodil na jich od Říma. Haleluja. Ale teda bylo to takové jakoby dramatické. Podceněné. Hele, Francie už má aktuální pevnosti nějaké, dokonce tady má 3 pevnosti vedle sebe. No a co je Marek? Mám se k němu koukat, jak jsem z pevnosti. Hned se na to podívat, celý přítelek. Dvojka. Má všude dvojky. Dvojka. No. Ne, Legvili má dvojky, ne trojky. Tak jak jsme na tom z Great Powers teďka? Punjab 1700 development, Gujarat skoro 1500, Portugalsko 600, Mamluci 1200, Akojunu 1200, na to, že ještě nedávno měl 100, tak docela slušný. Nusantara 1200, Japonsko 1100, Francie 1000. Vyrovnaný docela, kromě těch prvních úchylů vepředu, těch dvou indických. Co tam... Portugalsk má 2000 developmentů v subjektech. Je... Já se jdu podívat, jestli je nemá už disloyal zase nějak. Nemá, drží si to dole. No ale... Už to kupuje nějaký galéry? Jenom se mi zdá u toho... Jo, u Mexika, jo, tam je placate. Dobře.
že u Kolumbie a ostatních to nedělá Placate ani nic dalšího, že to je jenom... Nebo to Mexiko je jednoznačně největší, že to je... 660 developmentů. To má prostě skoro 700 developmentů, že Brazílie má 200, Rio de Prata 100, Peru 300, jakože to je... No, Kolumbie 140, ty vlastně jsou malinkatý. A já se koupkám, proč má Portugalsko tak nízký příjem z produkce a on furt má ještě ty monopoly zapnutý všechno. Tak on nikdy asi nebude mít velký příjem z produkce, protože má těch produkcí prostě málo. No jasně no, a tak jako má 600 development, ono něco jo. To je. No a ty vidíme, jak se tady kluci poprou o to, co si kdo zabere no. V té Itálii, to je pravda. No jinak teda koukali jsme na to, že Švédsko je ortodoxní, můžeme se podívat, jestli už má 8% patriarchální autoritu a postupně všechno kóruje, zajímalo by mě, jestli je religious, má religious ideje, super, to se mi líbí, tak to je docela zajímavý, nemění náhodou kulturu, postupně. Ne, je furt Švéd. Ne, plně, nevypadá to, že by někde klikal kulturu, culture. Norvíč, ne, ani to nikde to ani nemění. Vlastně pohlcuje ten Novgorod, teprve možná potom by to mohl změnit. A vypadá to, že jsme našemu australskému příteli vlastně trochu doporučili, ať zbije všechny ty náčelnice tam. Že mu tam dělají trochu moc feministického hnutí, nebo co. Ale je to teda zajímavý a musím říct, že na té Tasmanii to je super. Mají fakt dobrý ide, za ty by se dalo... Ale no. Oni mají Horde Ideas, ty? To jsou triby totiž, jasně. Ale je to hrozná nuda. No tak víš co, pustíš si k tomu The Wire nebo něco podobného a pustíš to na pětku a klikáš Development, no. To ani neklikáš, on se děje sám. Jo, to je tam pravda. Tam prostě tam neděláš vůbec nic. Jo. To je jako, protože to dobývání tam strašně nemá smysl a ještě k tomu, tam je těch tribů jako málo, že to máš prostě asi 6 nebo 7 těch minerů, kteří to jako různě kolem spekulujou a to je, jak v té Americe nahoře máš jsem třeba hodně věcí, takže tam občas můžeš jako se s někým poprat, tak tam prostě je to. Bavor zabral Benátsko, kromě Benátek samotný. To bude ho, oh. To zabral hodně developmentu. Prosím? Že zabral hodně developmentu. Jo, docela jo. Akorát si myslím, že to je trošku pozdě všechno, že by potřeboval i Mantu, Istry, Urbino, prostě zabrat to. Přijde mi hezký, že když klikám na agresivku na Francii i na Bavorsko, tak je to v podstatě stejná mapa. Jo. Taky jsem na to koukal. Akorát si tam měníš to Bavorsko za tu Francii, no. Nicméně, dobří holuby se vracejí a Sustera se vrací zpátky do Itálie. A už aspoň... Zdravě si vezme rovnou ten Řím. Myslím si, že by měl. Že by pokud teďka to... nevezme Francie, víš. Je pravda, že ona tam asi došáhne, no. Ale Francie je... Jo, Francie je protestant, takže dokonce i může. Bez problému. Ježišmarja, tady se jim... v Americe se Susu rozbil nápis. Jsem posunul US. Ano, jako severní, nebo South US prostě. No, jsou to docela jakoby intenzivně dobí. A teda... Jo... Hlavně, on to není rozbitý nápis, on je to záměr. Je to kolonie, co se jmenuje S, hromada mezer a US. Jo, aha. On to udělal... To je vlastně dost dobrý. To je dobrý. Teda, jakoby nevím, jestli se mi to trochu, tak se ty písma prolídají, jestli mě to uráží nebo ne, ale to je dobrý. Protože já jsem se právě divil, že by tam měl tolik provincií a neměl tam ještě kolonii. Jo. To je pravda, no. Koukám, že malijský prostě Afričani, kteří jsou to nejčernější Afričani, který tady můžete vidět, tak právě prostě to začali kolonizovat Ježišmarie, Grónsko. No?
A navíc mají na sobě prostě jenom trička roztrhaný. A mají, jsou bossy, ty vole. Když se podíváš na to, jak vypadá ten terén tady, Glacial. Asi jsou hodně otrlí. Jsou jako hodně, ano. Podíváme se, jak je jejich vládce. Je, má dobrá napojení. Well connected. Zajímavé. Jak Will píše offended ku pleased 1:1. Nevím, koho jsme urazili, ale myslím si, že urážíme pořád všechny tady teďka. Já jsem si měl týkovit dnešek, kdy neměl vůbec na internety. No, na italské frontě se děje to, co jsme všichni předpokládali, že se bude dít. To znamená, že Italové dostávají do huby. A... Za žádný Italové už nejsou, ne? Hlavně. Ne, ne, tady utíkají tisícovky, tady takhle po různu. Jo. Já se půjdu do hor a pak budu o tom budu zpívat písničky. Trochu smutný a trochu veselý. Je... A mohli být do Zrcka a o tom se natočí film potom. Jo. No, to byl film Mandolína kapitána Cornelliho, bylo, když jsem jel do toho do Itálie a potom jsme jeli trajektem do Řecka. Což vlastně není moc zajímavý, co asi. Ne, ale viděl jsem tam paralympiádu. Měli jsme nějaký život, jo, i když to jako šlo. Byl jsem tam na paralympiádě. A to už je třeba tak 20 let, ne? Jo. Protože to byla paralympiáda v Aténách a to si můžete dohledat, kdy bylo. No. No, řekl bych vám něco zajímavého, ale nevím co. By vlastně zajímalo, kdyby to nějaký jako z našich pozorných diváků mohl najít, kdy to bylo. Přátelé, najděte nám, kdy byly olympiáda v Aténách. Olympiáda v Aténách. My to potřebujeme. Zjistím, jak moc tady jsme a pak nám bude ještě se smutnějit. Já jsem si všiml, že tady teďka pobíhali nějaký piráti a jsou to... Knightský piráti jsou v... 2004 to bylo. Jsou... Takže je to 17 let, tak to ještě není tak dávno. No. Nejtský piráti jsou v Janově. Aha. A trochu tam ztratný ho úplně finy ostatní. Ty vole, no jo, 36%. A má z toho 7 dukátů. To vlastně ale není moc. Já tak mám ten note je spíš takový jako, jo, má ten 30, no. 31, no, on se tam nic neposouvá z té sevy totiž. To bude o ničo. Kolik jsi z toho zabral vlastně ten flash? Jo, on má... Ty, Když se podíváš na Bavorsko, tak on sice přišel o dost území, ale nechce to asi vzdát. No, on teďka no, udělal 114 toho. A má... Bude taky mít, jako kdyby se mu podařilo ještě tuhle hru zabrat z Rakouska. Ty rakouský prvky. No, tak bude taky Empire. Takže on jako něco tam naklikanýho má, to jako ne, že ne? Ale já. Nemám power. Nemám. No a on hlavně nějak neúplně ideálně vypísoval to Rakousko, přestože s ním byl ve válce a vypísoval ho tak, že má 10%, teda 10letý mír. Takže něco tam udělal asi, že mu vzal prachy. Já bych osobně to udělal tak, že to hodím na 5letý mír, abych ho co nejdřív zmutil. A Prusko nějak za celou hru. Tak, Francie je pryč, Francie zabrala Řím a zabrala... Ty vole. Zabrala to pobřeží, vlastně to všechno pobřeží, který mohla, takže to Prusko nemohla. Plus ten Montferrat. A teda ta Itálie... Já si myslím, že jako by tam dělá vlastně jako by úplně krásně děláme historickou Itálii, kde je tam neskutečný bordel. A vzpomínka na to, že by možná Itálie mohla být jednotná. A Francie už má v tom Janově 28%. A bere tam už pár... Už spíš zmizeli ty... Jo, ty piráti. Mě by zajímalo. Už je zasekalo. Já jdu normálně. Francie už má 156 income, já myslím, že jí docela zvednu. Tak já nevím, proč lebu teďka. Se možná podívám na to. Já od zemu budu koukat do háje někam. Tak jo. Tyjo, mamluci už mají 6600 score. Japonsko 5500 už předehnali o tisícovku. Hm?
Tak on má totiž 5 bodů za měsíc. Hmm. Fakt je to opař. To je fakt on je první, čtvrtý, první. Hmm? A Portugalsko se dotahuje na třetí místo. Jo, tak on se zabral tu... Ne, ještě furt tý nemá... Jo, mají skorvanou, takže on tam skáče. Ajajaj, zvoníme tady zvonítko. Tak pojďme rychle udělat cut, protože nám zbývá jenom 25 minut do konce. Takže přátelé. Tak hezký večer, uvidíme se zítra. Hezký večer a zítra příští video bude trochu kratší. Zatím čau.